Dobrý den, jmenuji se Jakub Trnka a mám na starosti Raben v České republice a na Slovensku. Náš segment Fresh, který se zabývá logistikou čerstvých potravin, poskytuje jedny z nejdůležitějších služeb našim zákazníkům, které nabízíme. Je zároveň tím nejnáročnějším. V logistice čerstvých potravin hraje zásadní roli teplota v celém dodavatelském řetězci a také čas. Dovolte, abych vás teď pozval a ukázal vám, jak svět Fresh vypadá u nás v Rábenu. Kdybyste měli zájem a chtěli vidět, jak to u nás vypadá na vlastní oči, rádi vás tady přivítáme. Užijte si to. Dobrý den, jmenuji se Michaela Dražanová a jsem zodpovědná za logistiku čerstvých potravin ve své podstatě od A až po Z v rámci České republiky a Slovenska. Pracuji ve společnosti Raben již téměř 11 let a dnes bych vám chtěla ukázat, jak u nás funguje svět Freshe. Logistika čerstvých potravin je skutečně velmi specifická. Zásadní roli tu hraje především dodržení požadované teploty a také dodržení termínu doručení. Produkty Fresh mají ve většině případů velmi krátkou dobu spotřeby. To znamená, že naši dispečeři musí být skutečnými profesionály. Nemohou si dovolit dělat chyby v plánování. Ale nejen dispečeři, know-how a zkušenosti celého našeho týmu jsou tedy zásadní pro zajištění bezpečnosti a vysoké kvality čerstvých potravin, které nakupujeme v obchodech. Proto mi teď dovolte představit vám zejména své kolegyně, s kterými vy, jako naši zákazníci, budete nejvíce spolupracovat. Dobrý den, já se jmenuji Jana. V Rábenu pracuji již 11. rokem. V současné době zodpovídám za provoz depanu Paky. Teď vás vítám v oddělení naší logistiky čerstvých potravin, náš Fresh, a za mnou vidíte děvčata ze zákaznického servisu, která jsou připravena vyhovět všem požadavkům našich zákazníků. Budou vám vždy k dispozici. Poradí vám, ukáží vám svět myraben.com, platformy, která shromažďuje všechny informace o naší spolupráci. Objednávky, sledování zásilek, potvrzené dodací listy, reklamace, vše v jednom systému. Ahoj, jsem Marie, pracuji na pozici koordinátorky zákaznického servisu. S každým zákazníkem pracujeme s úctou a těšíme se na vás. Ahoj, jmenuji se Katka. V Rábenu se již 3 roky starám o spokojenost našich zákazníků a moc mě to baví. Přesvědčte se o tom sami. Dobrý den, jmenuji se Michal Knotek a vítám vás na našem skladu. V Nupakách já pracuji na pozici Contract Logistic Managera v regionu Praha a vítám vás v naší Freshové části, která je speciální tím, že je rozdělena na 3 nezávislé komory, které každé může pracovat s rozdílným stupněm teplot, což je velkou výhodou pro různé druhy klientů, které zde máme uskladněné. Máme světlou výšku 13,5 metrů, což nám dává tu možnost, že můžeme uskladnit více palet než v normálních skladech a jedná se o jeden z nejmodernějších skladů, který ve skupině Raben Group vůbec máme. Specialitou tohoto skladu je náš sprinklerový systém, kde je velkou výhodou to, že mezi střechou skladu a střechou budovy je 50-centimetrová vrstva vzduchu, která zabraňuje tomu, aby i při nízkých teplotách a rozdílných teplotách mezi vnitřkem a venkem tento sprinklerový systém zamrzl. Pan Vladimír má sklad Fresh v Malíčku. Připravuje pro vás právě zásilku k odeslání, abyste si v obchodě ráno našli svůj oblíbený jogurt. A zboží by nedorazilo nebýt našich superhrdinů silnic, našich řidičů. Žádní řidiči, žádné potraviny ve vašich oblíbených obchodech. Na jejich ramenou leží svěžest, bezpečnost potravin a především jejich včasné dodání. Tak to jsme my, lidé s drivem. Profesionálové, kteří udělají vše, aby se vaše zboží bezpečně dostalo z farmy, z továrny až na talíř vašeho zákazníka. Ať už v České republice nebo v zahraničí.